Ahoj, děti! Jsme na straně 10, nadepsané A10, a pokračujeme čtvrtým cvičením. Když se dívám na zadání, kdo pak to dokáže přečíst schválně? Pokračuj v řadě, spočítej a napiš. Takže tady máme řadu, postupně si tady Matýsek říká, Jaký početní výkon dělá. Tak pojďme společně. 15 minus 5 rovná se 10, minus 0, to je zase 10, a teď už jsou tady jenom výsledky. Takže co se dělo tady? Jak se dostanu od 10 k 5? <laughs> Když odečtu 5, jak se dostanu od 5 k 5? No, máme to samou řadu mínus, takže nic neodečtu. No a jak se dostanu od pěti k nule? Zase odečtu 5. Rozumíte? Tak zkuste tu druhou řadu. Přerušte video. Tak, jednoduché. 0 plus 5 rovná se 5, plus 0 zase 5. A teďka, co se tady děje? 5 od 5 k 10 musím přidat 5 plus 5. Od 10 k 10, no mám tady řadu z plus, tak tam dám plus 0, nic nepřidám, plus 0. A od 10 k 5 zase přičtu pět. Máte to taky tak? A možná, že to máte i trochu jinak. Ono neexistuje jenom jedno tohleto správné řešení. Zkuste se s paní učitelkou poradit a najít ta další řešení.